Dobrý den, vítejte u téměř tradičního pátečního monotematického dílu Událostí Luďka Staňka. Je to díl, ve kterém se vždy věnujeme nějakému jednomu tématu tak nějak do loupky. A tématem dnešního dílu bude Petr Hájek. Petr Hájek. A víte co? Ať nám ho představí špičkový český stalinista a neúspěšný prezidentský kandidát Josef Skála. Pepa Skála vám ho samozřejmě představí. Vítejte, přátelé, dobrý večer. Hezký večer a tím naším hostem je Petr Hájek, muž, který prošel celou řadou rolí i ve státních strukturách a v médiích a dnes patří mezi nejkurážnější odpůrce díla Skázy, které se nazvali. Vítej, Petře. Vítej, Petře. Petr Hájek prošel řadou rolí. Jako syn komunistického prominenta byl za normalizace redaktorem časopisu Československý voják. Jinými slovy dělal něco jako redaktor Zajíček v seriálu Volha. V době socialismu, tedy socialistických Vánoc, za mnou můžete vidět nácvik tichoty. Pak šéfoval politickému oddělení komunistického časopisu Květy. Prostě se živil jako komunistický snaživec a takový malý papaláš. Když komunismus spadl, tak se Petr Hájek prohlásil za bojovníka proti komunismu a začal proti komunismu neohroženě bojovat. Vedle toho stál v roce 1990 u zrodu časopisu Reflex, který svým spoluzakladatelům o pár let později tak nějak vzal a prodal. Největší kariéru ale udělal jako bojovník za pravicové hodnoty. Pravice jde o svobodu, levice jde o regulaci, protože pravice chce udělat co největší ten prostor svobody, levice ho chce zúžit. Takže si připomeňme, kdo nám bojovníka proti levici dneska představoval. Pepa Skála vám ho samozřejmě představí. Kariérní komunista a stalinista Pepa Skála. Počkat, řekl jsem, že největší kariéru dělal Petr Hájek jako bojovník za pravicové hodnoty. Tak to jsem se splet. Největší kariéru udělal Petr Hájek jako horlivá faninka Václava Klause. V této kategorii to snaživý Hájek dotáhl nejprve na poradce Václava Klause a pak na tiskového mluvčího prezidenta Václava Klause a ředitele tiskového odboru prezidenta Václava Klause. V době, kdy dělal poradce a tiskového mluvčího prezidentu republiky, publikoval Petr Hájek různé knihy. Klausův rádce Hájek vydal knihu Havel je marxista a Usáma výmysl napsal. A ve svých knihách Petr Hájek tvrdí, že Usáma bin Ládin nikdy neexistoval, že teroristické útoky 11. září 2001 byly dílem tajných služeb a tajemných elit, že 17. listopad 89 byl bezvýznamný incident, že Václav Havel byl extrémní neomarxista, že kouření tabáku neškodí zdraví a kdo tvrdí opak je agentem mezinárodního protikuřáckého spiknutí nebo že celá Darwinova evoluční teorie je zhoubný výmysl. Já z opice nepocházím. Charles Darwin, zakladatel evolucionismu, nemohl tušit, že právě jeho jméno, především jeho jméno, bude levičáckými darwinisty zneužito a stane se akademickým kladivem proti křesťanské civilizaci. A zatímco poradce prezidenta a prezidentský mluvčí veřejně hlásil, že nepochází z opice, prezident Václav Klaus jeho knihy veřejně chválil. Podle prezidenta Klause je publikace v něčem objevná a nesmírně užitečná. To jenom, abyste si nemysleli, že éra blábolení Jiřího Ovčáčka, kterou veřejně schvaloval Miloš Zeman, byla něčím výjimečná. Tradice kokotství v české prezidentské kanceláři je hluboká a bohatá. Petr Hájek se natolik osvědčil, že byl jmenován i členem správní rady nadačního fondu manželů Livie a Václava Klausových. Jímž je dodnes. Ale od roku 2013 Petra Hájka zaměstnává hlavně informační server Protiprout, který Hájek založil a řídí už krásných 10 let. Protiprout Hájkovi umožnil publikovat ještě větší kokotiny, než jaké šířil coby prezidentský mluvčí. Nevěříte? Pojďte se mrknout. Ukrajinská invaze na Moravu a do Čech dvojtečka hordy cikánů a mafiánů na pochodu tečka 100 000 neviditelných zkušenosti taxikáře gengilových v ulicích nezletilé. Fiala však místo nich zatýká naše lidi. Nepodvolme se, naše chvíle přijde.
pod titulkem, který vypadá, jako kdyby ho napsal paranoidní magor, který to přehnal s Toulenem a Lisohlávkami při sledování béčkových hororů, je koláž, na které se žene do nějaké ohrady horda teroristů z Islámského státu, kteří někam nesou ukrajinskou vlajku, portrét Che Guevary, a na které překvapeně zírá trochu ujetý český performer a umělec Milan Kohout. To je ten fousatý pán nalevo. Tohle není sci-fi, ale blížící se realita. Už jdou stovky dětí předělány na transky. Můstek k transhumanismu je postaven. Mocné firmy plus WHO plus OSN rovná se NVO. Po velkém resetu budou tyto bytosti prý žít v kyberprostoru. Výroba otroků začala. Máte doma děti? Tak je běžte rychle zkontrolovat, protože zatímco se koukáte na naše události, mocné firmy vám ty vaše caparty předělali na transky. To mnohé vysvětluje. USA i Evropě dnes vládnou feťáci, jen někteří z nich jsou v uvozovkách bývalí. Mozky mají na padrť. Demenci narkotickou nahradila ta digitální. Joe Biden už předehnal držitele světové ceny za blbost Bushe juniora. A ti fialoví tři tečky. Možná vám to připomíná nejlepší kousky z projevu ruských propagandistů, jako je Vladimír Solovjov, kterému jsme se tady před časem věnovali. Možná vám to zároveň připadá jako zápisky z psychiatrie, kdy lékaři zaznamenávají projevy pacientů trpících vážnou duševní poruchou. A možná vám připadá, že takovýhle volný, svobodný, divoký proud hovadin si na sebe nemůže vydělat. Při vší skepsi ke svým spoločanům ani vám nepřipadá, že by dozolácké publikum bylo u nás takhle početné a silné. A máte pravdu. Mediální projekt proti proud Petra Hájka je z podnikatelského hlediska jeden velký debakl. Hájkova firma Česká Citadela, která proti proud a další Hájkovy aktivity provozuje, prodělala jen za poslední 3 roky 15 milionů korun. Kdo to teda platí? Ano, vždycky se objeví nějaký šlechetný zachránce a jeho stopy vedou na východ. Je to jako příběh z pokladnice béčkových akčních filmů, takže se na to pojďme podívat. V pořádném poctivém béčkovém akčňáku, který se navíc odehrává v ruském a proruském prostředí, nesmí chybět botoxová blondka. Dámy a pánové, představuji vám v Česku pobývající Bělorusku Alenu Vaněčkovou. Tato dáma má na srdci zřejmě nějaký silikon a pak taky starost o svobodu a demokracii v Česku a o záchranu svobodných médií, které říkají pravdu. A proto Petra Hájka přispěchala zachránit. Hájkovo prodělečné vydavatelství Česká Citadela sanovala podle serveru aktuálně.cz miliony z neznámých zdrojů Běloruska Alina Vaněčková. Ta si ale na transakce nevzpomíná. Reportéři aktuálně.cz Lukáš Valášek a Adéla Jelinková přitom uvádějí, že se informace dozvěděli přímo od zpravodajských služeb. A kde vzala miliony? Alina Vaněčková. Tato milá dáma měla v životě velké štěstí. Přihodilo se jí totiž, že se stala spolumajitelkou investiční společnosti. IPC Invest and Property Consulting. Paní Alina měla velké štěstí a zřejmě i geniální investorkou. Její společnost IPC nebo IPC se totiž rozrůstá a bohatne. Od roku 2008 se portfolio IPC rozrostlo na desítky firm poskytujících zaměstnání stovkám lidí. Tohle se alespoň tvrdí na webovkách společnosti. Takhle úspěšně expandovat dokáže snad jenom ruská armáda. Podle serveru Seznam zprávy společnost Invest and Property Consulting veřejně deklaruje, že stovkám českých investorů a drobných střadatelů spravuje na 1,3 miliardy korun. A že jim tyto vklady vysoce zhodnotí. A tím se dostáváme k další ingredienci každého správného béčkového akčňáku. Ano, ve správném akčňáku nesmí chybět skorumpovaná korporace, alespoň jedna. Společnost IPC nebo IPC byla v podezření investičních odborníků a publicistů už před lety. Viz tenhle článek z roku 2019 ze serveru investujeme.cz. IPC, dokonalá investice nebo podvod? Tisíce Čechů do firmy přesto důvěřivě investovali, takže pokud Petra Hájka za dob prezidentování Václava Klause platila vaše maminka a váš tatínek ze svých daní,
a možná už i vy. Od roku 2013 se na něj skládají tisíce Čechů. Jako na Národní divadlo. Na zprávy třeba o tom, že Zelenský je podle propagandistů satanista, se tak měli nevědomky skládat stovky drobných investorů. Ne stovky, tisíce. Tisíce Čechů v klidu investovali, netušili, že podporují Putina. Putin, jo, Putin, k tomu se dostaneme, ale vezmeme to po pořádku. Co nesmí chybět ve správné, skorumpované korporaci z akčiáku? Ha? Správně, bílý kůň. Seznamte se se slovenským architektem Oliverem Kalnásim. Tento seriózně vyhlížející sympaťák se světácky rozepnutou košili vystupuje jako hlavní šéf, guvernér a boss. Jako jediný majitel a šéf IPC dnes vystupuje původem slovenský architekt Oliver Kalnási. Ve skutečnosti je mozkem celé operace jiný muž, který oficiálně v orgánech společnosti nefiguruje. Ladislav Vaněček. Vaněček, neznívám to jméno povědomně? Správně. Jsme zpátky u běloruské bojovnice za svobodu slova Petra Hajka, u Aleny Vaněčkové. A s panem Vaněčkem se dostáváme k další klasické postavě béčkových akčňáků. Ke starému kmotrovi z Mokré čtvrti. Ano, Ladislav Vaněček je hned několikrát odsouzený podvodník. Jen před plzeňským krajským soudem stanul tento muž od roku 2016 celkem 6 trestních kauzách jako obviněný. V části byl zproštěn obžaloby, ale také byl opakovaně odsouzen za podvod. Mimo jiné za to, že obral otce miliardáře Karla Janečka. A až Vaněček ovládá miliardový biznis, je na něj samotného v exekučním rejstříku vedeno celkem 8 záznamů dohromady za více než 10 milionů. Některé z exekucí nesplácí už 10 let. U takového chlapa musí být radost investovat. Ale on sám se považuje za génia. Jako všechny geniální nápady, vždycky na začátku stojí velká náhoda. Jedna z věcí, která je na něm úplně geniální, je to, že se podle zjištění redaktorů Seznam zpráv chová k penězům své investiční firmy IPC nebo IPC jako k vlastním. Což v praxi znamená, že je chodí vybírat do bankomatu jako nějaký okresní vexlák z 90. let. On a jeho žena Alina vybírali z firmy přes bankomat až 100 000 korun denně. Ze získaných dokumentů plyne, že odliv peněz účtů společnosti mají na svědomí i nákupy v obchodech s luxusem, s modou Louis Vuitton, s hodinkami Breitling nebo se šperky. Pro koho luxusní zboží bylo, není jasné. A dobře, a co v našem béčkovém akčňáku ještě chybí? Už tam máme Blonsku, tohle. Agent KGB. Chcete ho? Není problém. 1% akcí miliardové společnosti IPC vlastnila až do roku 2019 firma nazvaná Realita Peněz. V té době ovládal právník Miloslav Machoň. Dnes je společnost napsaná na jeho snachu Pavlínu. Machoň je dle bývalých zaměstnanců firmy Vaněčkovým dobrým přítelem. Vaněček ovšem popírá, že by ho znal. Před revolucí Machoň působil jako zástupce náčelníka čtvrté zprávy STB, která měla na starost sledování nepřátel komunistického režimu nebo diplomatů. Dle osobní karty, kterou mají reportéři k dispozici, Machoň absolvoval kurz při škole KGB v Leningradě. Machoňův syn Ivan dlouhodobě působí ve vrcholných orgánech IPC. Společně s Kalnásim přišel i na schůzku s reportéry. Haha, a když už jsme se dostali k agentům KGB, tak se dostaneme i k tomu Putinovi, jak jsme slíbili. A dostaneme se k němu malou oklikou. Když Putin loni v únoru napadl Ukrajinu, začaly potravinářské společnosti Fjord Bohemia, která v pražských Čakovicích provozuje továrnu na zpracování ryb, těžké časy. Proč? Firma Fjord Bohemia totiž patřila rodině ruského podnikatele Sergeje Darkina, někdejšího gubernátora ve Vladivostoku, kterého ve funkci držel přímo Vladimír Putin. Darkin a jeho firmy se tak rychle octly na sankčním seznamu. A co se nestalo? Firmu Fjord Bohemia přispěchali zachránit investoři z IPC, kteří její vlastnictví přepsali z Darkina do bezpečí, kde už ji neohrožují sankce. IPC do Fjordu Bohemia investovala navzdory tomu, že tahle čakovická rybí firma dlouhodobě prodělávala a dlužila přes 100 milionů korun. Prostě samé skvělé investice. Čakovická rybárna, která patří Putinovu kamarádovi, Hájkovo mediální impérium Česká citadela. Mimochodem, Hájkovo mediální impérium Česká citadela vlastní Hájkova dcera. A ano,
Našemu Bčkovému akčňáku chyběla k dokonalosti postava ezoterické lesany, vědmy a šarlatánky. Tuto roli dokonale stělesňuje Erika Hájková. Aka Erika Magdalena Peprná, hrdá držitelka ceny Bludný balvan a oficiální majitelka vydavatelství Česká citadela a Protiproudu. Té zároveň společnost IPC, nebo IPC, poskytla peníze na otevření její kliniky alternativní medicíny, která se nikdy neotevřela. Podle interních dokumentů a svědectví zúčastněných zaměstnanců, které reportéři získali, investovala IPC do jejího projektu na 37 milionů korun. A to je, myslím, hezký konec našeho příběhu o Petru Hájkovi. Příběhu, který by podle nás fungoval dokonale jako klasický béčkový biják. A dámy a pánové, mějte se hezky, odebírejte tady někde tento kanál, pošlete nám peníze tady někde a sledujte naše videa, která tady jsou všude a která děláme jenom pro vás. A bez vás to nemá smysl. Protože když je neuvidíte vy a neuvidí nikdo, proč bychom je dělali, že jo? Mějte se hezky.